jsi ještě neviděl. Ne? Brýle si musím dát. Nemá. Za tebe jdu, víš? Já tam přijdu. Ne, dobrý. A zás průlet nějaký ze střelbou u nás, ať. No, teď jsem se bojil. Radimové stromy zás oblíbené. No právě. Já vím, že on v nich má oblibu, tak jsem se bojil. Konia. On střílí. Na nás začnou vidět letky. Se bojí potáhnout, víš? Kdo ti nám, ať jsou letky vidět. Kde ty tam zase lítáš kolem těch stromů? Já ho jdu radši, víš. Já mám z tebe fakt depresní, že ty stromy miluješ. Běž zas. Dívej, Sáňo. To Vypni můžeš, ne? motor. Rádoš. Přímo ten strom si ho zletěl. Můžeš poprosit pána.